Krásný den, milé kolegyně a vážení kolegové. Dnes je pro mě vzácný den, protože dneska byl zahájený daňový specialista 2023. Neuvěřitelný desátý ročník. A já mám tu čest, že zase letos natáčím pro vás rezumé, takže to celé sleduji. A kam až jsme došli? Došli jsme až do paragrafu 57, samozřejmě s obou chmanovou, Jdeme po zákonu. A jsou tam neuvěřitelné, neuvěřitelné špeky a pecky. Je toho opravdu, opravdu hodně a přiznám se, že i já, když se chci u něčeho zastavit, tak vlastně mi kousiči toho programu utíká. Takže jsem nesmírně ráda za to, že tam máme záznamy a bodíky. Točili jsme se kolem obratu, točili jsme se kolem místa plnění, kolem kdy je zdanitelné plnění, co je příležitostná činnost řešili jsme tam nájmy nemovitých věcí, prodeje nemovitých věcí a osvobození. Bylo toho opravdu, opravdu hodně. Takže jestli chcete být u toho, máte možnost stále ještě vstoupit do daňového specialistu. No a proč je daňový specialista jiný než všechny ostatní kurzy? No tak za prvé tam máte záznam a vodíky, za druhé sleduji já a veškeré materiály díky mému týmu tam máte zavěšené. Máte tam všechny koordinační výbory, všechny judikáty, které jsou zmíněné, všechny informace prostě naše materiály jsou takové, jak zcela jistě nikdy nenajdete. No a já jsem moc ráda, že jsem mohla odjet, že jsem to dala jako prioritu a moc vás zdravím ze Štrbského plesa. Mějte se krásně a těším se na další den zítra zase s Olgou Hochmanou.